Takže poprosím vás, abyste se seznámili se svými partnery skutečně důkladně a vysvětlili jim, že Koko je Koko, ale Kristián je jen jeden. A nevypráví pohádky. Nevypráví. Já možná trošku odlehčím. A tohle říkal Ronald prostě v roce 88 tomu Gorbačovu. Jo, co se mládí prostě v koubojkách naučíte, tak to stáří nezapomenete. Tak, jako já myslím, že ještě lepší for je, ale to je tento. Ronald říkal, že tento Sergejevičovi nedal, že ten dal jenom Gromíkovi. 10 let, v Sovětském svazu se čekalo 10 let v pořadníku na automobil. Přišel zákazník do obchodu a zaplatil automobil. A prodavač mu říká, OK, přijďte dnes, ale za 10 let. A zákazník se ho ptá, ráno nebo večer? Dobrý fond. Ale pokračuje. A prodavač říká, za 10 let, jaký je v tom rozdíl, jestli přijdete ráno nebo večer? A zákazník mu říká, no je v tom zatraceně velký rozdíl, protože na ráno mi přijde instalator. Že se člověk ráno probudí, otevře oči, uvidí. Ale uvidí ženu, kterou vůbec nezná. A díky Kristianovi ta žena vůbec nemusí vypadat jako Pompeje nebo Herkuloneum po výbuchu Vezuvu, 2000 letech pod penzou, vykopávka a nějakém, dejme tomu, turistickém nájezdu Japončíků s fixami, noží a klíčí. Ta žena vypadá tak, že otevřete oči a svět je skutečně krásný. Děkujeme, Kristián. Děkujeme. Takže přátelé, Mars Engels a Lenin se hádají, zda je lepší manželka nebo milenka. Aby mohl člověk dělat revoluci, potřebuje mít jisté zázemí. Manželství je buržoazní přežitek. Jedině nejistota s milenkou udrží revolučního ducha v pohotovosti. Tvrdí Engels. Co ty o tom soudíš, Lenine? No, nejlepší je mít manželku i milenku. Manželka si myslí, že jste u milenky, milenka si myslí, že jste u manželky a ty můžeš být Engelsi v knihovně a učit se. Love me tender, love me true. All my dreams fulfilled. For me darling, I love you, and I always will.